Dnes se podíváme na postup, kterým bychom mohli dokument, který jsme obdrželi v datové zprávě přes datovou schránku, převést do papírové podoby. Otázka je, jestli to vůbec jde, a spíš, jestli to jde oficiálně. Co přichází do datové schránky? Do datové schránky nám zpravidla přichází písemnosti ve formátu PDF. Ten dokument, pakliže odesílatelem je, řekněme, státní orgán, bývá zpravidla podepsán, opatřen uznávaným elektronickým podpisem. Přímo ta PDF, ten PDF soubor. No a takto podepsaný soubor, a to se třeba občas málo vidí, má v podstatě stejnou, řekněme, právní sílu jako tradiční dokument na papíře s kulatým razítkem se státním znakem. No dobře, ale co když tedy ten dokument skutečně potřebujeme v papírové podobě? Stačí ten PDF dokument vytisknout? Ty PDFka jsou, jak si řekněme, standardní formát dneska už tak trochu a můžeme to běžně otevřít v nějakém prohlížeči těch PDF souborů a vytisknout na tiskárně, čili do počítače nám v datové schránce přijde vlastně zpráva s dokumentem v PDF, my ho pošleme na tiskárnu, tiskárna ho vytiskne a máme krásný papír potištěný tím dokumentem, tak jak ho vlastně vidíme na obrazovce. Ovšem pozor, takto pouze vytištěný dokument je ale jenom neoficiálním opisem, protože tam chybí ten uznávaný elektronický podpis. No a co když to teda potřebuju skutečně se vším všudy, to znamená opravdu to, co jsem dostal elektronicky, potřebuju z nějakého důvodu, těch důvodů může být spousty, co když to potřebuju mít vytištěno papírově s razítkem, jakým způsobem tedy postupovat. Jedinou možností je něco, čemu se říká autorizovaná konverze. To znamená, prostřednictvím té takzvané autorizované konverze provedu oficiální převod té elektronické podoby toho dokumentu na vlastně tu verzi papírovou a použiju k tomu tedy nejlépe kontaktního místa veřejné správy neboli checkpoint. Jak budu postupovat v tom případě? Ten postup je poměrně velmi jednoduchý. Nejdříve tedy otevřeme ve webovém prohlížeči elektronickou úschovu checkpointu, adresu tady vidíme. Potom nahrajeme soubor z datové schránky, buď tedy přímo to PDF, ten textový dokument řekněme, anebo můžeme použít ten formát ZFO, to znamená ten standardní, dneska už také standardní formát datových zpráv. Ta úschovna elektronicky ověří, jestli je ten dokument tedy možné autorizovat, čili zejména má-li ten uznávaný elektronický podpis. Pokud je všechno v pořádku, tak ta úschovna vystaví průvodku, nebo také se někdy říká konverzní lístek, na kterém je čárový kód a vlastně tu průvodku si musíme vytisknout. No a s tou průvodkou do 30 dnů poté, co jsme ji vlastně si takhle vygenerovali, se musíme dostavit na checkpoint, na kontaktní místo veřejné správy, kde si z té průvodky přečtou, co budou potřebovat a vytisknou přímo na tom checkpointu papírovou verzi dokumentu a přidají nám k tomu i doložku o provedení té konverze. Tohle samozřejmě není zadarmo, každá stránka takto konvertovaného dokumentu stojí 30 korun, ale myslím si, že to zase není až taková hrůza. Tak já si myslím, že asi bude nejlepší, abychom si ukázali nějaký reálný a praktický příklad, jak se to dělá. Tak já tady mám vlastně doručenou datovou zprávu, mám ji tady v prostředí programu FormFiller, ale upřímně řečeno, ono je to velice podobné jako v prostředí standardních datových schránek. V každém případě v té datové zprávě je tedy uložen PDF soubor, jak vidíte tady, a já si ten PDF soubor potřebuju teda uložit, abych si mohl dál pracovat, takže tady využiju to tlačítko možnosti, uložím si tedy tu PDFku, otevřu si ji a budeme s ní dál pracovat. Ten PDF dokument máme tady, je to tedy nějaký rozsudek, takže samozřejmě jménem republiky a veškeré další potřebné věci. Teď asi není úplně důležité, o čem ten rozsudek je, ale ukážu vám, že je kompletní. Takže takhle ten rozsudek vypadá kompletní, jak vidíte, je relativně krátký, ale to skutečně nejde. Důležité tady je, že tady máme takzvaný panel podpisu a
Vlastně dokument PDF je tedy podepsán a všechny podpisy jsou platné. Pokud se podíváme na ten podpis, tak dokonce i uvidíme, kdo ten dokument podepsal. Dobře, takže máme dokument a teď ho můžeme tedy poslat k té autorizované konverzi. K tomu budeme potřebovat tuhletu stránku úschovny služby Checkpoint, tu adresu jsme si už před chvílí říkali. No a tady můžeme jednoduše buď ten dokument přidat, anebo, co možná bude lepší pro naše účely, nejdříve si ho ověříme, tedy jestli vůbec je, jak si ten dokument validní, jestli vůbec je možné ho autorizovaně skonvertovat. Takže zkusme dát ověřit dokument a my ten dokument teda musíme samozřejmě vložit. Jak vidíte, lze vložit ten dokument buď ve formátu PDF, anebo případně v tom formátu pro datové schránky, v tom formátu ZFO. Takže já si otevřu tady ten dokument rozsudek, který tady mám připraven. No a systém ho načte a během linky nám nabídne možnost ověřit tu autorizovanou konverzi, což je přesně to, co chceme. Takže systém to bude chvíličku kontrolovat a řekne nám, že ten dokument podepsal někdo, že ten podpis je platný, je označen platným časovým razítkem a tedy, že je možné ho vlastně autorizovaně konvertovat. Přímo odsud můžeme ten dokument poslat do úschovny, takže to asi rovnou uděláme. Tak a tady už máme tu průvodku, nebo chcete-li konverzní lístek, který si teď jednoduše vytiskneme a s ním potom tedy dojdeme osobně na kontaktní místo Checkpointu, třeba na nějakou poštu, kde nám provedou tu autorizovanou konverzi. Takže vzhůru na Checkpoint. Tak blížím se k poště, Checkpoint tu mají. Já zase mám ten konverzní lístek nebo tu průvodku, takže asi nic nebrání v tom udělat autorizovanou konverzi. Tak a tady máme výsledný dokument po autorizované konverzi. Celá ta operace trvala 3-4 minuty na té poště, takže to bylo velmi rychlé. Jak vidíte, všechny stránky toho dokumentu jsou vlastně přelepeny samolepkou z druhé strany a přeraženy kulatým razítkem se státním znakem České pošty. To je v pořádku, tím je to takový komplet a nás ale bude nejvíc zajímat, nebo jedna z věcí, která nás bude nejvíc zajímat, je ta takzvaná konverzní doložka, ta je tady na další straně, my se na ní hnedka podíváme podrobněji a ta konverzní doložka je samozřejmě také upravena nebo opatřena razítkem se státním znakem. Takže tady máme detailní náhled na tu konverzní doložku, jsou tady tedy všechny informace, je tady ten tolik očekávaný a slibovaný státní znak nebo razítko se státním znakem a tím se vlastně té konverzní doložce, respektive celé té autorizované konverzi dodává punc oficiality a vlastně tím ten dokument, který byl převeden z té elektronické podoby do klasické papírové podoby, je oficiální. Tak, samozřejmě je celá řada nevěřících Tomášů, kteří tomu nemusí věřit, protože zkrátka dobře, co není na papíře klasicky, tak s tím má ještě spousta lidí problémy, takže samozřejmě pravost té ověřovací doložky zpochybněna být může. Pro tento účel je tady tahle ta poznámka, kterou stojí za to si přečíst, zamyslet se na ní a trošičku si to i vyzkoušet. Totiž kontrolu této doložky můžeme provést na další stránce Checkpointu, která k tomu přímo slouží. My se na ní samozřejmě podíváme a k tomu budeme potřebovat tenhle ten ověřovací kód, který na té ověřovací doložce je. No a pokud ten kód zadáme na tu stránku, jejíž adresu vidíme tam vlevo dole, tak vlastně můžeme ověřit, jestli ta ověřovací doložka je tedy správná a tím pádem by měly být veškeré pochybnosti rozptýleny. Pojďme se tedy ještě podívat na tu stránku těch ověřovacích doložek na Checkpointu.
Tak, ta stránka je tady, adresu jsme před malou chvilkou viděli a já teď tady sem do tohohle toho okénka napíšu to číslo té doložky, takže 141 005597 pomlčka 242734 pomlčka 21082111 2505 a dáme ověřit. Tak a ten systém nám říká, že dokument vznikl konverzí podle zákona a dokonce nám ještě umožňuje tu ověřovací doložku zobrazit. Takže tohle je ta ověřovací doložka tak, jak je vlastně vytištěná i na tom dokumentu přímo. A vlastně tenhle ten text té ověřovací doložky by měl doslova souhlasit s tím, co je vytištěno na té doložce v té listinné podobě. Tak asi bychom si měli z tohoto videa pamatovat to, že dokumenty, které dojdou do datové schránky, jsou tedy ve většině případů opatřeny elektronicky uznávaným elektronickým podpisem. V tom případě mají vlastně stejnou sílu jako tradiční papírové dokumenty, ale pokud potřebujeme přesto ty elektronické dokumenty převést do papírové podoby, což často potřebujeme, musíme provést autorizovanou konverzi. Nejsnažší vlastně je ta cesta, kterou jsme si ukazovali, čili dokument nahrát do úschovny checkpointu a potom tedy ten dokument si nechat na checkpointu vytisknout a autorizovat, čímž vznikne tedy autorizovaná konverze dokumentu z elektronické do listinné podoby, tak jak jsme si ukázali.